Dnes vám ukážu, jak zapojit stolní počítač k Wi-Fi. Tak můžete použít klasickou interní Wi-Fi. To je vlastně tohle, taková karta. Tady máte vlastně diody, tady je konektor, kam se zapojí anténa. Jo, tu takhle zašroubujete. A pak to máte takhle zapojený. Takhle to máte v počítači potom. Ukážu, jak to tam nainstalovat a pak jak to zprovoznit v kompu, aby Wi-Fi fungovala stejně jako v notebooku. Druhá možnost je takové malý USBčko. Mám ho od firmy TP-Link. Když jsem měl starý noťas HPčko, odešla mi Wi-Fi, tohle jsem si koupil a dokonce to fungovalo líp než ta vystavená. Takže karta. Přijde tady do té díry. Já už jsem si vyndal tady ten plíšek, protože tu kartu jsem tam měl původně. Jo. Takže odšroubujeme anténu. Tak a kartu vložíme z druhé strany. Kartu vložíme sem, tady do toho slotu. Jo, takže tam jenom takhle zasunout. Tady pak jí z druhé strany přišroubovat. Tak a je tam. Jo, tady vidíte. Pak tady. Tak teď tam můžu dát tu anténu. To vidíte i vlastně s tou anténou, tu kartu. Tak teď si můžu ukázat, jak tu Wi-Fi nastavit ve stolním PC, když nemáte klasický kabel od internetu. Tak kartu už máme v počítači zasunutou. Teď stačí jediný už tu Wi-Fi v tom kompu zprovoznit. Takže teď kliknete na tu země kouli vpravo, což je ten internet. Jo. To už snad všichni víme. A vidím tady skrytou síť. Takže kliknu na tu síť. Připojovat automaticky můžete nechat. Zadáte teď název sítě, potom zadáte klíč zabezpečení. Tak jak vidíte, je to stejně jako když máte noťas a připojete se někde třeba v kavárně nebo ve vlaku, v autobuse. No, tím, že tam je nastavený to automatické připojování, tak kdykoliv zapnete počítač, tak se vám ta Wi-Fi zapne. Jo, tady si můžu odpojit. Pak zase případně zapojit. A teď se můžeme podívat, jak rychle to frčí. Ta Wi-Fi. Jo, tak můžeme ke mně na web. Tady stačí si jednou. A máte tady speed test. No a tady vlastně kliknete na spustit test. Tak jak vidíte, ty hodnoty jsou docela dobrý, bych řekl. Download 52, upload 30. Ten ping teda nic moc. Mohlo by to být míň. Ale tak to je tím, že ten komp mám pod stolem. Tak schválně teď, když ho dám takhle na místo, aby byl viditelný, aby bylo vidět přesně na ten router. Zkusím to znova. Jo.
jelikož to je v jedné místnosti a akorát byl mezi tím stůl, kde jsou šupliky, v podstatě, který tomu bránili, tak rychlost teda plus minus stejná. Takže za mě spokojenost. Tak a ještě se můžete podívat na nastavení té Wi-Fi sítě. To uděláte tak, že tady na té ikonce Wi-Fi kliknete pravou myší a dáte přejít do nastavení. Tak tady když dáte stav, tak vidíte, že jste připojeni k internetu a kolik dat se přeneslo za posledních 30 dní. Jo, tady když dáte to využití, tak vidíte, co všechno si bere nejvíc dat. Jo, systém 30, Firefox 250. Tak a když dáte vlastnosti, tak tady si můžete různě, tady si to můžete různě přenastavit, jo, tady třeba přehodit si ten profil veřejné, já mám tady to privátní. Jo, a když dáte tady třeba zapnuto, můžete si nastavit, kolik dat na tom konkrétním kompu můžete projet.